Benefice 30 let divadla v Batohu pro autisty. Tak se jmenovala charitativní akce, která se v úterý 25. června odehrála v přírodním amfiteátru na Horečkách. Říkal jsem si oslavit narozeniny nějakým dobrým způsobem, mít otevřená srdce. Takže autisti potřebují pomoc, po 20 letech vlastně ve škole nemají kam jít, nemají žádné bydlení a spolek intervence pro autismus právě se stará autisty, mají chráněné bydlení a rehabilitace a nejsou na to peníze, tak jsem se rozhodl těmito narozeninami oslavit a věnovat všechny peníze za vstupné pro tento spolek. Na pódiu se kromě samotného divadla v Batohu, které zahrálo svou africkou pohádku, objevila vsetínská country kapela Gimpleři a podpořit dobrou věc přijel i valašský soubor písní a tanců Radhošť z Trojanovic. Přišli jsme podpořit akci, protože si myslíme, že je to pro dobrou věc, na podporu autistů, takže jsme rádi, že jsme se tady mohli toho zúčastnit. Na dnešek jsme si připravili 3 tance. První tanec byl Zatáčany, takový slavnostnější. Druhý tanec byl Jarmark, to je vlastně tady z okolí Dráteníček a Švec a tak dále. A ten třetí tanec, to byla Kráva, takový pastevský tanec. Se svým netradičním pojetím muzikálu Pomáda se představili také studenti Rožnovské střední zemědělské školy. Je to vlastně o tom, že já jakožto hlavní postava vlastně trávím léto s druhou hlavní postavou Sandy a je to o tom, že mi se vlastně ona mi řekne, že odjíždí pryč a já mám vlastně a ona se objeví v mém životě. Ona chodí na stejnou školu a znovu se objeví a já tam vlastně hraju, že ju vlastně nechcu, ale pak ju zase chcu. Je to složité, nevím, jak to vysvětlit. Protože si všichni myslí, že jsou zemědělci jenom jako nějací nudní páprdové, co jezdí v traktoře a tak, tak my se snažíme předat, že ta zemědělka je vlastně strašně super a že je to sranda i pro mladé lidi. I přes malou účast návštěvníků se nakonec na akci pro autisty podařilo vybrat necelých 5 000 korun.